Vítam vás u štvrtého dílu ze hry LEGO Marvel Super Heroes a minule sme skončili tým, že sa nám niekam podiel New York, což nikto neví kam, ale třeba ten New York proste zostal, ale jenom proste nieco pro blízko, což ja neviem. Dneska to určite zistíme, pretože sme videli, že tam je za Spidermana a videl som tam nejakú Spider-Woman. Budeme říkať Spider-Woman, pretože to bola asi nejaká žena nebo holka, ja neviem. Takže budem říkat Spider-Woman, protože Spider-Man a Spider-Woman to asi sedí. Takže jdeme rovnou na to, tak se nám to načítá a my už tady právě hrajeme. Tohle je Manhattan, ok? A co tady mám sakra? Ne. Ok, jsme Manhattan, jo. Tohle mi chcete... To jak skáče blbě, what the f... Tohle je Spider-Gwen. What the f... Ok, ale já jsem si měla tamhle to zelené místo, nebo? Já mám sakra jít. Haló? Jo, aha, už možná vím, protože tamhle je nějaká šipka. Někdy nebo věkřičník. A tam my asi musíme jít, že? My musíme jít rovno za ním. To je on, to je ten bojovník, nebo co to sakra je. Tak pojď sem, pojď sem. Pojď za mnou. Co ty porchon to? Pojď sem. Myslím si, že utečeš nebo co? Kam jdeš? Co dělá? To ženská kámo. Můžu šít za ním. Tak co s tím je? Vlastně budeš do večeře nebo co, sakra? Děkuju. Hada, mám tě. Jsem ho zabil. Já tě za mě nezabil. Jsem ještě nezabil, kolik mu bývá životu, hej, pojď sem. Pojď sem. Kde? Co to? Kdo to je? Ježiš, tak tohle nevím, co to zase je za týpka. Co je tak strašně pomalu, kámo? Kdo to je tohle? Nějaký týpek divnej. On pokládá dýně za mnou vždycky. Ty jsi fakt dobrý. O, ty jsi tak výborný člověk, ty vole. Nahoru, dělej. Posun mě nahoru! Ty nám, že tady připomíná se dýně, vole. To je goblin, ale prostě s křídlama. Ty vole. Myslíš, že tady po mě budeš házet dýně, nebo co? A mě žádný dýně nepřijdou, kamo. Co si myslíš? To tady je nějaký dýně debilní, nebo co? Dýně? Jako, co si jako o sebe myslíš? Po mě tady budeš házet dýně, jo. Ale ještě budeš chránit nějakého týpka s křídlama, jo. Tak mu to mají tam. Ale to jsou asi určitě dva ty stejný, podle mě. Je to ten, podle mě ten jeden, akorát se přeměnil. Tak pojď sem. Tak pojď sem. Pojď sem, tě rozdrtím. Bum, ty jsi dostal damage a teď ještě naposledy a jsi mrtvej. Říkám, už mě to nebaví, jak tady furt někoho nebo ho prostě sejmu a prostě někam potom zmizí. Prostě co to je za hru? Manhattan vypadá stejně jako z jedničky, prostě klasický Manhattan. Pojď sem už, ty parchante! Můžete mi tady zdrhovat, zdrát furt? Zapomín, brácho, na to pojď sem. Pojď sem. Já se toho nebaví, jak se tady naháníme, jak idioti. No, jsi mrtvej, prostě na chvíranou, dobrý den. Ahoj. Bum. Je to tam furt ten stejný, no. No víš co, mezi tím uteče prostě. It's quite a gathering. Yeah. I should have brought my new mixtape.
Save it for later, guys. We've got work to do. What do you know about the fuck? Jsem tam viděl Doktora Strange. And his accomplice? Doktor Strange, ne? When Kang conquered her kingdom. Vypadá úplně jinak než z jedničky teda. Could Kang be attacking multiple time eras at once? Possibly. It needs further consultation. Two teams. One to chase down those knights, the other check out where Claw went. Okay. Team Spider-Man. Oh shit, tak to je hodně dobrý. To je hodně dobré. Go jump through some mystical portals. Zatím tohle. Everyone stay on your toes. We don't know what might be waiting for us on the other side. Kdy musíme ty Groota sakra zmenšit se, protože tak obrovský. Kdy bychom se zmenšit sakra, to menší Groot je lepší. Jdeme! He menší Groot, nikdo mě nezastaví. Oh yeah. Běžím. Běžím. Kažíme. Němečí grunt na světě. O, co tu je? To nějaká černá díra? Nebo? What the fuck? Oh. To je úplně nějaký hra, to je z nějakého jiného filmu. Je Lego. Brave heroes. What the fuck? Might I request some assistance? Is that tin head talking to us? Tohle není Lego, sakra. Tohle myslíte, že to je Lego? Myslíte, že to někdo? Welcome to England, travelers. My name is Sir Percy of Scandia. I wish your visit could be under brighter circumstances, but as you can see, that fearsome Kang has turned my castle into a den of evil. I beseech thee, please. Dobrý, bla, bla, bla. I think no. Yes. I suppose it was rather presumptuous of me to expect you to help a stranger. I suppose I shall await another group of heroes to come through the portal. A nemůžu s ním dělat. Všichni sedí, to je Stanley, hej Stanley, co tady sedíš? Já mi se nebudu pohybovat, ale tak jako radši ne, že? Good day, squire. Did we come here to do something specific? Oh, right. Getting the cat. Můžu jít na prosadě. Oh yes. Guess we gotta deal with it. Oh my God, jít na prosadě. Jdem. Počkej, aha, to je možná asi častý mise, ne? Care to try your hat? Yes. Jump onto old Nelly here to get started. To jedem. Jedem na praseti. Tak pojď. She's a bull, hey, head. Oh yes. That's natural talent right there. To prasek drá zpátky. Take this. You've earned it. Takže jemu jsme asi pomohli. Dalej, běž. Máme zase za tej break. My to můžeme zpátky, nebo? Už tam je šipka. Co můžeme vrátit? Jak moc rád teda. A my musíme k tomuhle týpkovi. Tak se hlavníme se tohohle. A máme asi jít za ním, nebo? Asi jo, že? Protože on by tady asi nebyl. My knights and aha. I didn't stand a chance against his might. Pojďte po mně, let's hope we come out a little better. Tak to bylo hodně rychlý, pojďte. A čau, ahoj, jak se vede. Jedem dále. Jedem bomby. Jedem. Watch out, these fiends are Kang's allies. Zase další kámo, než tvo, ale. Ani se nezvedej, kámo, prostě já je zabiju všechny. Bojí se, ne? Bohem. Ten King ani se nemusí zvedat, já je prostě takhle sejmu. Ale má koně, to neplatí, sakra. Potřeba koně. A já?
som ho zabil, sakra, to som spavnil. O, a to je nejak moc, ale. To je nejak moc. To poďte. Ktorom je? We have arrived. Our foe awaits us inside. So please ready yourselves and let me know when you wish to storm the cup. A to je ako všechno? A co on dělal tady? To je něco? Jsem se za něj moc nechtěl vědět. Jo, dobrý, zpátky chci, dobrý, děkuji. To jsem nechtěl. Nechci, dobrý, zpátky chci. Please, my friends, time is of the essence. Good news story. Jdeme na to pokračovat příběhu. So, there's a new donut of a super around around my city in thigh boots called himself Kang. Who is this clown? I never heard of those other newly arrived space cowboys, the guardians of the galaxy. Well, they seem to be clueless too. Given one of them is a talking tree, what do you expect? That raccoon thing did say Kang has an overinflated opinion of himself and a huge sword-shaped spaceship. Kang also claims to have transported Manhattan to his personal battle arena called Chronopolis. Moved Manhattan? It was perfectly fine where it was. Where was I? Oh yeah, this Chronopolis is apparently made up from the greatest realms across time and space. The Avengers are currently investigating these claims of Kang, and if it's possible to leave Manhattan. Merry old England is a little merry old quiet. Something's not right. Enchantress. Madam, I have returned with allies. What witchcraft can you muster now? I can offer doom, destruction, and dark magic. You must attack! There is the pretender of whom I speak. Nathan Garrett. The Black Knight! I met Captain Avalon on the way here. He confirmed my suspicions. Tak on je protivník, nebo? Jo, on se jako tváře, že to je... Že to je dobré, ale je to špatné. Tak to je voničem. You fools dare to face the Enchantress? Such a pity. Quickly, we must find a way inside. I fear your friend is in great danger. Woo! Castle siege! What thinkest thou, tak pojďte, už jsme jí. Co myslíš, že mi zabijete? Just trying to fit in. Co tady ty typci jako, že tady jsou takové zbraně, ty vole. Tam ještě bol. Ježiš! What am I in for today? Prosím. Děkuji. Dobře, se to hejbe, ne? Potřebu nahoru, děkuji. Potřebu sem. A to se dostanu jinudy, že? Můžu toho zničit, děkuji. Prosím, a ty dále. Jsou Ironmana, a my nemám na sebe Ironmana. To je zase nějaký Kapitán Amerika, nebo co? To je Kapitán Avalon. Mám meč, zároveň štít. We'll need Groot to operate the controls for the gate. To, že tohle když držím, tak to pustím, OK. To je Doctor Strange, co dělá tady ten? Co dělá? Chtěl by to něco? No děkuju, to mi velice pomohlo. Ale co mám dělat s tímhle? Co mám sakra dělat? Můžu lítat. Bude dobré vědět tohle. Můžu lítat, sakra. Ještě, já se vždycky zaseknu. Jako... Ježíš Maria. Pustit. VTF? Je tady něco bylo.
Co to je? Já nevím, co dělat. Akorát něco udělal. Ale vlastně s tím nic dělat nejde. Teď to nejde. Dobře, ale co s... Já si nemůžu ani hejbat. Proč to nejde? S tím ani nejde hejbat. Ne, to nejde držet, to si to nejde. Co mám sakra dělat? Chci to někdo říct? Dobře, tak mám tuhle věc a k čemu mi to je? K čemu mi je tady ta věc? Už nemůžu s tím pohybovat. Nemůžu s tím dělat nic. Vidím procházet, tak nevětší pán. Ale já nevím, co s tím mám dělat. Jako rozumíte mi, nebo co, vole? Já nevím, jak se s tím zachází, takže mi kurně vysvětlete, co mám dělat. Taká prostě debilita, nebo já už to prčic nevím. Tohle nechci udělat. Tohle potřebuji zmáčknout, dobře. Ale tohle mi bude k ničemu. Co mi pod to třeba, nebo něco, já nevím. Můžu s tím třeba něco udělat. Můj bože, to je tak těžký. Co prohrabat, sakra. Ale co mám dělat s tímhle? Do prčic už. Co mám dělat? Kam mám jít? Tady nic není. Tady nic není prostě, halo. Dobře, potřebuji doktora Strange, ale co mám dělat? Nemůžu nic dělat. Tady nic nepomáhá, doprčit. Tady nepomáhá ani tohle. Co jsem to udělal? TF? Jak jsem tohle udělal? There. One old and broken cage. Great. So gruta, gruta, grute. Grute, kde jsi, sakra? That easy, huh? I am Groot. Ještě to jsem mohl udělat celou dobu, ne? Tak dělej něco. Je to zase dolů, ne? Chci na... To bude nahoru. Uhodně nahoru. Okay, ale ne! To si dělaj ze mě. To si ze mě, Groote, proč? Jsi skočil dolů, můžeš mi něco vysvětlit, ty idioté? Proč jsi skočil dolů, když máš jít nahoru? Prdele, už. Nějakou stranu to je? Dobrý. Že se tam bolí ruka dosela. No jo, ale co mám tady dělat? Jako držet. Co to má znamenat tohle? Co to dělá, prosím vás?
working. Keep going, Groot. Počkej. Na jakou stranu? Na jakou stranu? Oooo, že jsem to tady objevil. Ježiš, tohle je tak strašně zdlouhavý. How very clever. I'm almost slightly impressed. Let's see how you handle the magic, shall we? Uh-oh. What's she doing now? She has summoned some new foes. Take care, friends. To je vážně super. Au, to je takový debil. Co to je? Jděte do prčit, nevšímejte si mě chůr. Tohle mě zajímá, jděte tady, já jsem největší Groot na světě. Uhněte mi z cesty. Jsem Groot. Co to je? Tady ty hnusný ptáky, vole. Co to se tady je, kam? Ale co tady mám dělat? Jsem u tebe. Fools. Did you forget with whom you're dealing? Mě bojíš nebo co, sestra? Já jsem u ní, a ona vdrhne kam, tak to je šalalalalala. Hodná paní. Ale ne, to jsem nechtěl udělat. Tomhle nevidím. Aha. Když ho tam nevidím, že jo, tak jako je to ze strany, tak jako co mám dělat. Je tam něco, není. Aha, nepadí se s tím. Ne, tohle sakra, jdu se nevrč. Bože, co tady? Jako ničit ty objekty, nebo já už prostě nevím. Tak tohle zničím a... Aha. Taky největší boreč, jak jsem to složil. Koho tam prostě byl Groot? Ježiš, tak to je šokový důl. Jako všechno, že to úplně větší efekt teda. A nejde to zničit, tak to jsem teda čekal, že teda zničit, ale prý ne, no. A nechci další, já všem tady zničit tohle. To nejde zničit, no to je ty vole. To je doktor. Jsi tam. Oh, dobrý den. Dobrý den, paní, já se tady mám. Groote. Kdo to zničil? Groote. Nezjiši, ne, tohle tak nemám rád, ale už vím, jak na to, dámy a pánové. To ono stačí jenom na to zamířit, ono to tam hodí, takže... Dobro, už víme právě. Unfortunately for you, an apple a day won't keep this doctor away. Ha! How often do you get the chance to say something like that? Nějakou stranu to mám točit, takže... This cannot be! You'll pay for this! Čím se nejvíc můžu, tak dělej. Počím s tím. Jak idiot. Co tam sakra dělat? Na druhou stranu třeba. Bo já už nevím. Jsem jak idiot.
Давай точим. Точим. Точим фурт. Точим, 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 точим. Точим. A co s tím, jak, co mám jako s tím dělat? Dělá to něco, sakra. Ani to nedělá vůbec nic. Nepočkej. Já tam musím udělat na tu druhou stranu. Takže voda v tu dobu skočí. A já ji můžu sejmout. Vlastně, že jo. Ona tam zmizí, ona skočí dolů. Ty počkáme, bude omráčená. Bude omráčená, sakra. Máš to. Traps a plenty. Welcome, friends, to my dungeon of doom. Guys, the rescue time? Take care of coming down the corridor. Yeah, there are the traps. Tady mám checkpoint. A já myslím, že bychom to tady mohli ukončit, že tady ten checkpoint. Já doufám, že se vám ještě video líbilo, můžete tady zanechat like i odběr a zvoneček, samozřejmě si to jde teda uložit, samozřejmě. Aha, tak prý ne, tak pokračujeme dále. Pokračujeme. Ne, to jsem nechtěl. Kam teď? Můžu s nimi procházet? Haha. Co teď, vole? Co oni máte přichystaný? Tak pojďte na mě. Tak pojďte. To je jaký rotačák tady na mě? Už tady mě nějaký rotačáka nebo co? Jdám rotačáka, vole. My resolve must not waver, no matter the dangers I face. Tak pojď, dobré. To bychom měli a teď tady něco zase hora vytáhnout. Tancuj ty kostlivec, super. Tancuj ty kostlivec, který z někoho... Ježiši, tak to bude k ničemu, ale okej. Okay. Oh, že jsem se lek? Že jsi tady vzal? Tady vzal, kámo? Že budete úplně v klidu, halo? Je prostě zabít prostě, chápeš to? Co mám dělat, tady je levá kona, o ne. Já hned okamžitě beru. No a my? Teďka máme něco udělat, ale já nevím teoreticky co. Ne. Co mám dělat teďka, teď se mi tady něco ukázalo. O, pojď, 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 tady musíme schodit. Že tohle, když schodíme, tak se něco stane. To je úplně to samý, že? Něco postavíme. Co? Další tady ta blbost? Že musím muset tamhle. Jo, ale jak se tam dostat? To už fakt nic není. Asi musím nahoru, sakra. Jsem doktor Strange, pane bože. Haló, proč mi to na to doktor kůj? Ty vole. Co mám dělat?
trebala tohle týpka, no to je super. Jo takhle, to je ten reálný Red Knight. On se za něho jen tak tvářil, ale ne, jakože tam to byl. Podle mě mu to vzal, aby to vypadalo jakože to je on, ale nebyl. Takhle. To chápu. Ty tam jsi u hry, že? Tady doufám, že to nebyl další ta. To z další se mě srandu. Normální, jakože to tady mám ale dělat. Když tady všechno překáží. To musím dělat a všechno tady se odráží. Vy bože. Jsem jít nemůžu. To vážně jenom z tohle blbýho kostřice jsem těch nemohl otevřít. Nebo se mi to jenom zdalo a ani jsem jít jenom k tomu dále. Štít kapitán Amerika potřebuji, dělej. Tohle bude hodně rychlý. Jdeme na to, kapitáne. Ale myslím, že ano, protože to jdeme na to. Sure. Once the room stops spinning. Whoa. Boom. Pokud to přibrám, ty smrade. I see you've let yourselves in. It is so kind of you to come along. The witch and the tree put up quite a struggle. Hey, who are you calling? Black Knight. Proč se za Black Knight zvlášit, co? A zapomeň. Co dělá? Něco dělá. A děláš prostě jako Kraven the Hunter. Kraven. Jsi Kraven the Hunter nebo... Ježiši, na tu epizodu vůbec vzpomínám. Oh shit. Tak pojď. Ty vole, co to posíláš, ty vole. Pojď sem už, sakra. Ty proč tady budeš furt to? Jsme tak jen tak tady kráčet, nebo co ti je? Pojď sem. Kraven the Hunter. Já to opět vzpomínám. Boh hrozný. A the Kraven the Hunter. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Odou. Chci tady svoji kuličko. Ty pár chante. To ani bez tady tohle, jo? Tam zapomeň. Zabiju stejnak. Ale víš co, jako když se tady pěnky ty své kuličky. Kamo, ani se do mě netrefí, ty jsi fakt dobrý, kamo, ty jsi fakt tak úžasný střelec. To jsi teda Black Knight, to musí říkat Black Knight. You gonna make this easy, or do we have to get medieval? Kang's plans are way beyond you. You have no idea. Try it. Greetings and a thousand thanks, fair yeoman. I am the one true Sir Percy. Hail, Sir Percy! Well met! What of Kang, my lord? His portals allowed Garrett to storm my keep and Enchantress to enslave this kingdom. There is another portal you have yet to discover. Where it leads, I know not. Farewell, my lord. Farewell, fair heroes. May your helm protect, your magic provide, and your shield prevail. Ten malý Groot. I am Groot. I'm Groot. Jsme se zpátky v Manhattanu. A tady nám končí další epizoda. Já doufám, že se vám dnešní video zase z tohohle líbilo, pokud ano, nezapomeňte si zanechat like, což mě hrozně zajímá, jsem byl všechno mají rád pokračovat, vykrášlo. Jo, pak je to dobrý, pak je to tady ta hra dobrá, mě to hrozně baví, hlavně, že vás to bude hrozně bavit, že vás to teda vůbec bavit bude. Každopádně, tohle bude z dnešního videa úplně všechno, zatím se mějte krásně. Užijte dne, no a my se uvidíme zase u nějakého dalšího dílu z této úžasné hry. Lego Marvel Super Heroes 2.
ještě se tady podíváme, jaký tady máme postavičky, ale já už vám do toho nebudu kecat. Tak zatím se mějte krásně, no a zatím čus. Ještě se podíváme na další cutscén, abychom věděli, jaký bude pokračování. Those so-called Avengers and their guardian friends are just beginning to see the full extent of my genius. Your genius is not in question, my Kang of Kangs. So perhaps you might show some mercy on this occasion? Mercy? A fanciful suggestion, my little morning star. That I, Kang the Conqueror, should perhaps be Kang the Merciful. Get these windows cleaned. A conqueror should be able to see who he is conquering. Of course, your Kangnificence. I'll call maintenance. You think that Kang the Merciful is on this place too? Užívejte zbytek dne, jak jsem říkal. No a u nějaké další této epizody. Čus!